Nakupujte lístky do tomboly tady ve vstupu do Ovčína. Odsledních těchto kousků. Projektem Vlčkovice jsem se seznámila před několika lety, kdy ještě vlastně tady začínala všechna ta aktivita věnovaná lidem, kteří potřebují naši pomoc. A stala se mi, že je to projekt velice důležitý, nejen tou konkrétní pomocí rodinám, které tady potom naleznou chráněné bydlení a příležitost pracovat. To znamená, jakým způsobem se zaintegrujou, ale vidím tady při různých příležitostech a setkáních aktivitu spousty mladých lidí, ať už jako dobrovolníků, nebo organizátorů, nebo přímo fyzicky pracujících na zvelebení něčeho, co vlastně v restituci připadlo zdevastované po státním statku restituentů. A shromažďuje se tady taky spousta rodin, dětí různých generací, o kterých předpokládám, že tu ochotu vzájemně si pomáhat, angažovat se pro druhé, si odnesou do celého svého života. Takže ve všech vrstvách se mi zdá tenhle ten projekt opravdu podpořeníhodný a velice důležitý, a proto taky Výbor dobré vůle nadace Olgy Havlové drží ochrannou ruku nad projektem Vlčkovice.